den, já vás tady zdravím na stavebním fóru, trošičku to zrychlíme a oživíme, to znamená, nebudete sedět, budete se dívat. Já úvodem nejdříve, dovolte mi, abych poděkovala společnosti Skanska a společnosti IKEA, která tenhle seminář vůbec uspořádala. A vůbec mi dovolte poděkovat za to, že se někdo jako developer zajímá vůbec o bezpečnost v domácnosti, protože rozhodně, jak už tady bylo zmíněno několikrát, Česká republika v tomto opravdu velmi zaostává a musíme se učit od těch zahraničních firem, které to sem importují. U nás v Čechách to všechno trvá poměrně docela dlouho, i paní doktorka to tady zmínila, že jsme minimálně 20 let v té prevenci pozadu, takže já moc děkuji na úvod společnosti Skanska a společnosti IKEA za to, že jsou ochotny se do té bezpečnosti zapojit. Vzhledem k tomu, že tady celé dopoledne bylo věnováno prevenci, tak já musím říct, že ať máme sebelepší prevenci, tak děti jsou bohužel děti. A to, že se něco doma stane, je bohužel velmi reálné. Paní doktorka tady zmiňovala v procentech, kolik zhruba tak úrazů a jakých se v té domácnosti stane. A já jsem si tady pro vás vybrala dvě konkrétní ukázky zranění. Tou první ukázkou, kterou vám předvedu, je poranění hlavy s následným bezvědomím. Sice pan profesor říkal, že bezvědomí v domácnosti až tak časté není, ale budete-li mít třeba už trošičku povyrostlé děti, tak rozhodně, co budou zkoušet, je experimentování s alkoholem. A ve chvíli, kdy to trošičku přeberou s alkoholem a upadnou do bezvědomí, tak je to rozhodně jedna z věcí, kterou budete potřebovat. No a hned následně druhou ukázku, abych vás nezdržovala, je konkrétní ukázka popáleniny, protože popáleniny tvoří zhruba 10 až 20% všech úrazů u dětí, které v domácnosti jsou. Takže hned první si dáme něco praktického. No a protože budu své dítě tady válet po zemi, tak já si s dovolením tady na tu zem natáhnu folii a svoji dceru tedy poprosím, jestli by byla tak ochotná a jestli by si mi lehla na zem. Julinko, lehni si na bříško. A obličej otoč směrem ke mně. Tak, lehni si, to nevadí, že budeš ležet na tom zranění. Tak, já mám před sebou zraněné dítě a to první, co potřebuju udělat ve chvíli, kdy mi to dítě na první pohled nereaguje, je zjistit, jestli třeba jenom nespí. Takže k němu přijdu a zkusím ho zbudit. Julinko, Julinko, co se stalo? Haló? Dítě nereaguje. Jakmile je někdo v bezvědomí, tak byste měli jako první určit, jestli to dítě dýchá anebo nedýchá, abyste věděli závažnost toho stavu. A na to, abyste dokázali u postiženého určit, jestli dýchá nebo nedýchá, ho potřebujete dostat na záda. Takže nejprve se naučíme, jak pacienta otočit na záda. Když to učím malé děti, tak je nejdřív učím, aby si pacienta srovnali do polohy ležícího letícího supermana. Kdo z vás ví, jak letí superman? Ano, má nataženou ruku, bezvadný. A protože já budu vždycky pacienta otáčet z té strany, na kterou má obličej směrem na druhou stranu, musím logicky natáhnout tu ruku, která mi tu překáží právě do toho vzpažení jako ten superman. Takže jenom chytím za zápěstí a natáhnu nahoru. Srovnám nohy. Dělám to i u toho dítěte z toho důvodu, abyste si uvědomili, že ta manipulace s těmi postiženými v bezvědomí je velmi jednoduchá. A je mi jedno, jestli tady přede mnou leží 40-50 kilové dítě, anebo jestli mi spadne 100 kilový chlap. V obou případech budu postupovat stejně a v obou případech je úplně v pohodě otočím. Jakmile máme z dítěte supermana, klekněte si k němu, zvedněte nohu, která je k vám blíž, a prostrčte ruku mezi stehny. Vznikne vám tím automaticky páka v oblasti pánve a otočíte jakkoliv těžkého člověka. Protože ale kdybychom přetáčeli člověka pouze přes tu pánev, tak by mohlo dojít k následnému poranění hlavy. Potřebujeme jistit hlavu. Ruku tedy strčíme do podpaží a vypodložíme ze zadu hlavu. No a teď už jenom jednoduchým úkonem otočím dítě na záda. Dítě jsem otočila, když
otočím hlavu, vidíte, že má dítě rozseklé čelo, takže o důvodech toho bezvědomí není potřeba žádným způsobem spekulovat. Jedná se o poranění hlavy a o bezvědomí z důvodu poranění hlavy. Takže teď zkontrolujeme dýchání. Položte ruku na čelo a 2 až 3 prsty nad bradu a zakloňte hlavu. Poslechněte si, jestli pacient dýchá, a sledujte přitom bříško pacienta. Teď vytáhneme něco z kapsiček, protože nevidíme na to bříško. Jak vidíte, je to dítě, takže má u sebe nějaké hračky. Dokonce, a to nebylo záměrné, dokonce je to myšička z IKEA, ale to záměrné nebylo. Tak, poslouchám po dobu maximálně 10 sekund. Jestliže se mi to dítě v průběhu těch 10 sekund nadechne více než 2x, jedná se o stav jenom prostého bezvědomí. A vy byste měli mít na paměti, že v prostém bezvědomí se vám to dítě může udusit, protože dochází k uvolnění veškerých svalů, tím pádem k zapadnutí kořene jazyka a to dítě se může udusit. Abyste eliminovali tohle riziko, buď budete držet zakloněnou hlavu až do příjezdu záchranky, anebo použijete takzvanou zotavovací polohu. Starší ročníky možná tuhle polohu znají pod názvem stabilizovaná. V dnešní době už se tomu říká zotavovací. Ve své podstatě jde o to dostat toho člověka na bok se zakloněnou hlavou. O nic víc. Ale abyste to měli jednodušší, tak jednu ruku pacienta dáte kolmo k tělu, druhou ruku zvednete, propletete ji mezi svými prsty, ohnete v lokti a přiložíte k tváři. Druhou volnou rukou ohnete koleno, které je od vás vzdálenější, a tahem za to ohnuté koleno celého pacienta dostáváte na bok. Tady se uvolňujete z prstů a vytahujete ruku spod hlavy. Ve finále zakloníte dítěti hlavu a zavoláte záchranku. V téhle pozici ho budete každou chvilku kontrolovat, jestli dýchá, ale půjde-li jenom o nějaké takovéhle drobné poranění hlavy, je velice pravděpodobné, že se to dítě během krátké chvíle z toho bezvědomí probere, ale stejně jej zůstaňte kontrolovat a tu záchranku nechte na cestě, protože při poranění hlavy nedokážete okamžiku úrazu vy sami jako laici zvážit, jestli se nejedná o nějaký vážnější úraz třeba v podobě krvácení do mozku. Takže takhle necháte dítě ležet, zavoláte záchranku a máte hotovo. Nejedná se pouze o úrazy hlavy, ale tuhle zotavovací polohu použijete vždy, když je ten pacient v bezvědomí a nemá nějaké komplikované zranění, které vám nedovolí ho do té zotavovací polohy uložit. Tak já svoje dítě poprosím. Pardon, já se už nemusím bát to, že se udusí tím jazykem. Ne, tady ne. Tím, že vy ho položíte na bok a zakloníte mu tu hlavu, kterou on si drží tou rukou, tak vlastně držíte přilepený ten jazyk ke spodnímu patru a k tomu zadušení už dojít nemůže. Právě k tomu ta zotavovací poloha slouží, abyste udrželi ten jazyk přilepený na tom spodním patře. Tudíž smyslem zotavovací polohy není toho člověka dostat na bok, ale udržet mu ty průchodné dýchací cesty, protože jinak musíte tomu pacientovi držet záklon hlavy až do příjezdu záchranky. Tady to za chvilku odmaskuju, dceru poprosím, aby si sedla. Trošku jsme tady zakrváceli folii, ale to nevadí, to je jenom mes. A já poprosím ještě jednu kolegyni, kterou jsem tady zmasakrovala a jak jsem slíbila, tak další zranění, které tady máte, je popálenina. Vidíte spálenou, svraštělou kůži z puchýři. Vidíte, jak jsou na té dlani puchýře. Dokonce v téhle části se jedná už o úplně seškvařenou kůži. V tomhle případě by se jednalo o popáleniny 2. stupně na zhruba 2% těla. Jak jsem přišla na ty 2%, ano, plocha dlaně postiženého je 1% jeho těla a jestliže má tady popáleno ještě závěstí, tak s největší pravděpodobností se jedná až o 2% na těle.
Tohle není závažná popálenina, nicméně i v tomto případě je velmi účelné a dobré, abyste co nejrychleji poskytli první pomoc. A v tomhle případě tou nejúčinnější první pomocí bude, když tomu člověku šoupnete tu jeho ruku popálenou do kýble se studenou vodou. Nikdy to nedělejte pod tekoucí vodou z umyvadla, protože ten proud vám může strhat ty vznikající puchýře, zanést do té rány infekci, a protože vy byste tu popáleninu měli chladit dlouhodobě, a to ideálně 15 a více minut, tak jednoznačně pod tou studenou vodou z vodovodu tu ruku prostě a jednoduše neudržíte. Já sama mám zkušenost tady s touhle mojí malou dcerou, která měla v pokoji postavený domeček a tam měla lampičku na klipsnu. A tu lampičku si vzala a opřela si o ní bradu. A protože lampička svítila, tak si kompletně spálila celou bradu. Vzala jsem jí do obýváku, dala jsem jí misku s vodou a nechala jsem jí takhle, aby dala bradu do vody. A ona za chvilku, mami, můžu ven? A já říkám, no běž. A ona vylezla, takhle se prošla po tom bytě a říká, mami, to pálí, to pálí, to pálí. A já říkám, tak běž do té vody, tam tě to nepálilo. Utíkala zpátky k té vodě, tam si sedla, strčela bradu do vody a pak vždycky jenom dělala. Pálí, pálí, pálí a vrátila se zpátky do té vody. A sama takhle autoregulací vydržela v té vodě po dobu 20 minut. Do té doby ten puchýř, který měla na bradě, úplně splaskl a do druhého dne téměř nebylo vidět, že je popálená. Takže účinné a dlouhodobé chlazení u popálenin menšího rozsahu je u těch dětí to nejlepší, co můžete v danou chvíli udělat. V tomhle případě by to byl kýbl se studenou vodou a strčila bych vám ruku do kýble se studenou vodou. Jenom pro vaši orientaci, namaskované je to pomocí kapesníků a papírového nebo respektive vlasového gelu. Takže proto to má takovouhle konzistenci. Já to tady kolegyňce sundám, aby se chudinka netrápila. No a teď už jsou na vás dotazy, co se týká první pomoci v domácnosti. Jsem s nimi. Tak já se zeptám, ne, jsem u tábora popáleniny dětí, u táboráku, nemám kýbl, nemám ani studenou vodu, ani tekoucí vodu, tak co mám dělat, když to takhle vypadá strašlivě? Nemáte vůbec žádnou vodu v danou chvíli. Jste uprostřed lesa, když tam děláte nějaký ohýnek, tak použijte i tu sodovku v té lahvi. To chlazení okamžité vám zpomalí vůbec vznik těch popálenin nebo respektive rozvoj těch popálenin a hlavně tím opravdu stopnete tu bolest. Ono to chlazení nepůsobí jenom proti té popálenině, ale hlavně proti té samotné bolesti, která tu popáleninu vždycky doprovází. Lékaři daleko na tu sestru se ta rána popálenina má nějak pokrývali, by náhodou k dispozici kapesník nebo můl? Nebo... Jenom sterilní krytí, nic víc, žádné krémy, žádné masti, nic podobného, jenom sterilně zakrýt, aby se do té popáleniny nedostala žádná infekce. Nestrhávat, nepropichovat puchýře, nezasypávat moukou, ani ničím podobným. Teď mi zrovna někdo tamhle u dveří říkal, že na internetu teď běží, že když se někde popálíte, že máte strčit tu ruku nebo nohu do té mouky, tak ať vás ani nenapadne, prosím vás, to není dobrý nápad. Na to je opravdu nejlepší pouze studená voda. Nic víc vy ani mít k dispozici nemusíte. Tak. Ještě nějaký? Ano, jsme tady u té bezpečnosti, žádný ohýnek v lese. Máte, když děláte ohýnek, máte mít diskusí s vodou, tak, jsme tady o té prevenci, tak když půjdete do toho lesa, tak jí byl s vodou. Tak, ještě nějaké dotazy ohledně první pomoci, já vím, že toho času moc není, ale i tak. Máte jedinečnou možnost zeptat se i třeba na svoje vlastní problémy nebo třeba na situaci, kterou jste zažili a nevěděli jste si s ní rady. Jsem s ní. Já bych se možná zeptal těm popáleninám, protože ne vždycky třeba ten rozsah je jako veliký a mě třeba napadá z osobní zkušenosti, prostě člověk se snadno byť jedním prstem spálí třeba u žehličku nebo prostě horký pekáč, něco takového. A mě právě překvapilo, že jste říkala jako to chlazení,
ale potom, že jste jako odrazovala od nějakého toho používání krému, což já teda tak nějak jsem sám sobě aplikoval a nikdy mě to potom jako žádný kuchy se neměl nebo tak. Víte, co já říkám, sám sobě si aplikujte, co chcete, protože jde o vaše zdraví. Budete-li ošetřovat někoho jiného, potažmo svoje děti, tak vám půjde opravdu o to, aby to zranění mělo co nejmenší důsledky. A u té popáleniny to nejlepší, co můžete udělat za co nejkratší dobu od vzniku té popáleniny, chladit. A chladit klidně tu celou dobu toho transportu dítěte až do nemocnice. Čím déle budete chladit, tím lepší efekt to pro to dítě bude mít. A nakonec i ti lékaři budou mít daleko méně práce, protože vy jste tím efektivním chlazení schopen z druhého stupně udělat, z potenciálně druhého stupně udělat první a z potenciálně třetího stupně udělat druhý stupeň popálenin. Takže je to opravdu k dobru toho dítěte nebo toho zraněného. Přesně, tady já jsem nemluvil o nějakých velkých popáleninách, které vyžadují lékařskou péči a opravdu takový to pečou cukrový, chytnu se od trouku, udělám pod vodovodem a jdu zpátky krájet nějaký to cukrový zpátky, tak to znám. V tomhle případě dámy, aspoň si namočte utěrku a dejte si přesto tu studenou utěrku, aby k tomu chlazení docházelo delší dobu, ale jinak tyhle malé popáleniny jsou zrovna takového nemoc nebezpečného rázu. Kromě toho, u té popáleniny ruky bych ještě doporučila jednu věc. Kdyby se to stalo kolegyňce, ale já jsem neviděla, že by něco na té ruce měla, tak jsem na to zapomněla upozornit. Je dobré sundat všechno, co by potenciálně mohlo škrtit. U popálenin totiž největší komplikací jsou vznikající otoky, dokonce speciálně u těch rukou a nohou. Vzniká potom compartment syndrom, kdy to musí lékaři ošetřovat a tu kůži nařezávat, aby vám ta kůže úplně nepraskla. A v tomhle případě je tudíž dobré sundat všechny věci, které by potenciálně mohly škrtit, protože se také může stát, že ten prstýnek nebo náramek tu končetinu zaškrtí natolik, že musí dojít až k amputaci. Tak, ještě nějaké dotazy? Tady kolegyňka. Na štípnutí do jazyka malého dítěte. Já jsem někde četla, že se mám vzít zemina jako nějaká země a dát to na ten štípanec. Země? Ježišumarja, tak to jsem ještě neslyšela. V každém případě teda jste poměrně se dostala do oblasti, která je opravdu velmi nebezpečná. Velmi často se to stává při letním pobytu, hlavně na zahradě, kdy dětem nalejete nějakou limonádu do skleničky, oni si tam někde pobíhají, do té skleničky jim spadne vosa. Oni od někud přiběhnou, chtějí se napít, vypijou to jedním lokem a vůbec si nevšimnou, že v tom nápoji ta vosa je. Nebo zmrzlina, nebo něco podobného. V tomhle případě vás ta vosa nebo včela pobodá v oblasti krku, ten krk začne velmi silně natýkat a to dítě se začne dusit. Máte ve své podstatě dvě možnosti. Jedna je neinvazivní, která téměř nepomáhá, jedna je invazivní, kterou moc nikdo téměř neudělá. Ta neinvazivní je, že dáte studené obklady na krk, dáte cucat dítěti led, abyste schladili ten vznikající otok a co nejrychleji voláte záchranku s tím, že se jedná o pobudání vosou nebo včelou. Ta záchranka by za těchto okolností měla přijet opravdu velmi rychle. Ta invazivní metoda, určitě někdo ze starších ročníků si vzpomíná na trachelotomii, kdy se rozřezávala tady dýchací trubice. To vy už v dnešní době dělat nebudete. Trachelotomie je pro terén zakázaná. Budete dělat takzvanou koniotomii nebo koniopunkci. To znamená, že v oblasti pod ohryskem chytnete kůži, vezmete obyčejné nůžky a tu kůži takhle jednoduše prostříhnete. Ta kůže, jak ji prostříhnete od zhora dolů, tak začne takhle odkrývat ten hrtan a vy tam objevíte měkonké chrupavčité místečko, do kterého zapícháte buď injekční jehly, pak je to koniopunkce, anebo to rozříznete a strčíte tam nějaký ten zbytek té propisky nebo brčko nebo něco podobného a v tomhle případě je to koniotomie. Samozřejmě dítě musí okamžitě do nemocnice. Neskoušejte, nestojí to za to. Tak, ještě nějaký dotaz? Právě už nejsou žádné dotazy. Jsou to samozřejmě úžasné praktické novinky.
já bych ještě jenom doplnila to, že největší nebezpečí tohohle napití se teda tekutiny s obsahem vosy nebo včely je, když máte otevřenou plechovku s limonádou. A nevidíte do. Protože do ní nevidíte, čili jedině vrčka. Na zahradě z plechovky, když jsou tam, když je tam dnes je teplo, tak jedině, ať to dítě pije vrčkem a nikoli si z plechovky, že vrčkem neproleze. Plechovka je stejně špinavá a a nedobrá. A vůbec dětem dávat sladký nápoje z plechovky je špatně, že? Takže je dávat nebude. Já se zeptám spíš prakticky a z jednoho prostého důvodu, a to z toho, že ve většině případů slyším spíše podobné věci jako zasypávání moukou či hlínou do pusy. Co uděláte s člověkem, který dostane silný epileptický záchvat? To je věc, na kterou vás nikdo nepřipraví. Pojedete v autobuse a někdo tam sebou šlehne a začne sebou nekontrolovatelně škubat. Já si tak musím odpovědět. Na bezpečí, aby se neporadila, vytáhnu jazyk. Jak mu vytáhnete jazyk, se zeptám? Nějakým předmětem. Asi nás pokoušel. To je právě ono, proč se o tom bavíme. Neuděláte, prosím vás, vůbec nic. Jedinou věc, kterou uděláte, odstraníte předměty, o které by se ten postižený eventuálně mohl zranit. Počkáte, až se ten člověk lidově řečeno doklepe, a teprve až se doklepe, tak ho položíte do té zotavovací polohy, kterou jste tady viděli. Člověk při epilepsii má totiž dva typy křečí. Jedny křeče vypadají takhle. A druhé křeče, že celý sebou hází. A ve chvíli, kdy vy se budete snažit buď vytáhnout ten jazyk, anebo nějakým způsobem ty křeče tlumit, tak mu můžete jenom ublížit. Takže je nejlepší nedělat nic, počkat a teprve poté ho napolohovat. Tak a protože už vidím na vašich tvářích ty unavené výrazy, tak já vám pro tuto chvíli moc poděkuji za pozornost, pakliže už žádný jiný dotaz nebude. Ne. Děkuji moc. Doufám, že se s první pomocí i díky prevenčnímu programu bezpečnosti společnosti Skanska a IKEA, tak i díky tomuto programu, že nám těch dětských úrazů i všech ostatních úrazů v domácnosti bude ubývat. A přeji vám, abyste ani tu první pomoc, kterou jsme tady tak jako maličko naťukli, tak abyste ji do budoucna nepotřebovali. Já vám děkuji za pozornost, těšilo mě moc. Děkuji společnosti Skanska a IKEA za pozvání a někdy příště se s vámi s ostatními těším. Naschledanou. Hezký den.